Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na svém kanále. Dneska tady máme další Potter News. To znamená, že vám řeknu novinky ze světa Harryho Pottera. A můj Wands blog, to říkám sešitu, kam si píšu vždycky věci, které mě napadnou, svoje myšlenky ohledně natáčení a věcí Harryho Pottera. Jo, je to ten, který jsem dělala vlastně DIY na obaly sešitů Harryho Pottera. Jako první věc, která je úplně wow pro celý svět Harryho Pottera, tak je hra Hogwarts Legacy. Můžeme se společně podívat na trailer, protože je nádherný a já věřím tomu, že se vám moc bude líbit. Tady si ho pustíme. Hra teda vyjde příští rok kolem října, takže v roce 2021. Těší se na to úplně všichni potrhedi, kteří jsou, a samozřejmě hráči PlayStationu, Xboxu a dalších konzolí, protože se začíná proslýchat, že pravděpodobně hra nebude na počítač ani na telefon. Jdeme na to! Už ta grafika je naprosto wow, co si budeme povídat. Je to krásné. Já nevím, mě to připadá jako další film z Harryho Pottera. Mělo by to být teda z 19. století, to znamená, že tam vůbec nebude naše Golden Trio, nebudou tam žádné postavy, které známe. Je tady, vidíte, Hogwarts, Lej, 1800. Takže nádherné, ten kočár je úplně božský. Mělo by to být hlavně tak, že to bude hodně volná hra. To znamená, že tam budete možná plnit nějaký questy a tak, ale slyšela jsem, že tam můžete i mít nějaký milostní románky a na konci se s někým oženit, což by mělo prej opepřit celou hru. Pak tam samozřejmě můžete, myslím, že by tam mělo být mistrovství světa ve fanfrpálu, což by bylo dokonalý, anebo nějaký turnaj ve fanfrpálu. Zatím se teda neví, jak to přesně bude vypadat, ale samozřejmě budu sledovat úplně všechny novinky ohledně téhletý hry. Je to krásné, třeba měsíčníci, všechna možná zvířata, která tu jsou. A vidíme tady, že tam možná bude i soubojnický klub, což je úplně skvělý, lítání na hypogryfech, nemrtví. Moskomoři a další postavy, které známe právě z Harryho Pottera. Grafika je naprosto senzační a já věřím tomu, že až se to dostane k nám, tak jsem schopná si pořídit i PlayStation, abych si to mohla zahrát s váma. Doufám, že to bude skvělé. Těšíte se stejně jako já? Já bych si hned šáhla na všechny ty bytůsky, které tam jsou. Samozřejmě, že někteří jsou hodně strašidelní, ale to k tomu patří. Máme tady i nějakýho záporáka, pravděpodobně, to bude místo Voldemorta nebo místo Grindelwalda. Těším se na to. Má sice masku jako lebku něčeho, ale může to být naprosto skvělý. Hrozně se těším na tuhle hru. A je mi jedno, že nemám PlayStation. Já si to nějak zařídím, aspoň teda doufám. Pohled na bradavice, něco nádherného. Hogwarts Legacy. Příští rok v říjnu by to mělo být naprosto všude. Těším se na to. Další novinkou ze světa Harryho Pottera je, že na Leicester Square v Londýně je nová socha Harryho Pottera. Ano, vypadá jako Daniel Radcliffe v prvním díle Harryho Pottera, jak poprvé nasednul na Nimbus 2000 a začíná se učit lítat. Tady ta socha stojí právě na Leicester Square, protože v roce 2001 tam byla světová premiéra Kamene mudrců. Je to krásné a doufám, že až se do Londýna zase pojedu někdy podívat, pokud to teda bude možný, tak že se podívám i na tuhle sochu. Co na ní říkáte? Já myslím, že je to super. Další novinkou ze světa Harryho Pottera je hra na telefon. Harry Potter Puzzles and Spells. Vy, kteří hrajete, tak asi už víte, o co jde. My si to tady společně pustíme, abyste viděli, jak ta hra vypadá. Jak říkám, Harry Potter Puzzle and Spells. A je to něco na způsob Candy Crush. Dáváte tam takhle k sobě kameny a tím pádem se posouváte dál a dál do dalších levelů. Můžete si tam dokonce založit svůj vlastní klub. Já jsem si založila vlastní, je to tam jako Easy z Azkaban. Můžete levely plnit, pokud máte teda životy, které se vám zase doplňujou po nějakém čase. Ale můžete hrát i bez Wi-Fi, bez dat a tak. Můžete hrát prostě offline, což je skvělý. To určitě je super, když jdete autobusem, nebo na něco čekáte, na zastávce, nebo kdekoliv jinde, tak vás tohle to může zabavit. Těším se třeba na tenhle level, až bude s minifigurkama, mini šachovýma figurkama, protože to může být skvělý. Osobně mě tam nejvíc štvou teda ty kytky, který musíte několikrát odčarovat, aby zmizely z toho hracího pole, ale jinak si myslím, že ta hra je docela fajn,
Osobně jsem teda ve 170. levelu a každý týden vyhazuju teda pár lidí z klubu, protože jsou neaktivní, ale kdybyste se k nám chtěli přidat, není problém, vždycky na svém Instagramu, který je Ice Queen Easy, jsem tam stejně jako tady, tak se můžete mrknout, ve story vždycky dávám, že máme volno v klubu a vy se můžete potom připojit. Jako bych teďkon od vás slyšela, Easy, už máš to nový Lego? Ne, nemám. Jak dobře víte, tak nám teďkon vyšlo nové Lego, jsou to Mystery pytlíčky, je to už třetí řada a je tam Uršula, Skřet a další, je tam dokonce Lily a James, vypadají skvěle. A já doufám, že brzo seženu Uršulu. Jo, zase to bude takový to vošmatávání v obchodě, abych zjistila, co je právě v pytlíčku. Ale za tu Uršulu mi to stojí. A teď nějaké novinky, které se točí okolo Funka. Moc dobře víme, že Funko Pop figurky sbírám, mám jich hrozně moc. Z Harryho Pottera jich mám určitě přes stovku. A občas si říkám, Easy, seš blázen, neměla by si to už sbírat. Ale oni furt vycházejí noví a oni jsou tak hezký. Třeba jedna z figurek, která teďkon vyjde, tak je drak, kterého známe z Gringotovic banky a je na něm Golden Trio, Harry, Ron a Hermiona. Tahle ta figurka je naprosto dokonalá, hrozně se mi líbí a doufám, že ji ulovím, protože by se mi hodila tady k ostatním, znáte to. Pak taky vo Vánoce by měly vyjít dalších 5 figurek. Máme tam Hagrida se stromečkem, Hermionu, Harryho s ozdobičkou, Ronalda v čepce, ten vypadá naprosto skvěle. A pak tam máme Brumbála, který tak trochu vypadá jako Santa Claus, ale já si myslím, že i tak bude vypadat docela fajn. Je to teda 5 figurek, které by měly vycházet společně. Dalšíma figurkama, které by se měly objevit během pár dnů na trhu, a já doufám, že je ulovím, tak je Ron ve fanfrpálovém, jak byli na mistrovství světa ve fanfrpálu. Hrozně moc se na něj těším a doufám, že dorazí v pořádku, protože teďkon ze zahraničí je to docela mela, aby vám vůbec něco poslali, nějaký balíček. A další exkluzivka, na kterou se teda těším úplně nejvíc, snad za tenhle rok, která kdy má vyjít, a je to Molly Weasleyová s Doupětem. Je to jako jedna jediná popka, mělo by to být zase něco jako movie moment nebo něco takového, ale až budou fotky tady s tou popkou, tak to bude naprosto kouzelný. Co na ní říkáte? Já si myslím, že je krásná. Na té fotce právě vidíte i toho Rona, jak jsem vám říkala, a snad tu Molly ulovím. Aspoň teda doufám. A poslední novinka, kterou si dneska řekneme, tak od Funka vychází už třetím rokem Funko Pop kalendář. Adventní kalendář, kde jsou takový minifigurečky. A musím říct, že tenhle ten rok se jim to moc nepovedlo, protože mi připadá, že se tam opakujou figurky z minulých let a přijde mi to hloupý. Je to spíš taková už pračka na peníze. Tenhle ten rok si ho neplánuju koupit. Mám z těch kalendářů teda jenom první díl, protože minulý rok jsem si spíš kupovala normální popky, než abych měla ty maličký, protože mi připadá hloupý mít jako duplikovaný úplně všechno. A hlavně mi lákalo, že v tom prvním kalendáři, který vyšel, tak je samozřejmě Lenka Láskorádová se straší brýlemi a tu jsem chtěla aspoň tý miniverzi. Jinak Lenku Láskorádovou můžete sehnat třeba na eBay za 3,5 tisíce a do toho už nejdu. Kdybyste chtěli vidět, jaký figurky jsou právě v tomhle adventním kalendáři, tak vám určitě doporučuji mrknout na tohle video. Je to sice zahraniční youtuber, ale je to Potter youtuber a každý miluje Potter youtubery. Takže kdybyste se chtěli mrknout na obsah tohohle adventního kalendáře, můžete se mrknout k němu. A kecám, zapomněla jsem ještě na něco. Budou vycházet misterky teďkon o Vánoce. Budou to sněžítka a samozřejmě zase budou v krabičkách jako Mystery Minis. To znamená, že nevíte, kterou figurku budete mít v tom sněžítku. Ale já doufám, že ulovím všechny, protože je to naprosto kouzelné. A určitě se to někomu bude hodit právě jako vánoční dekorace, pokud teda děláte byt do různých stylů, jako je podzim, jaro, velikonoce a tak, tak si myslím, že tyhle ty misterky budou pro vás právě to pravý. Na ty se teda hodně, ale hodně moc těším, protože misterky jako takový, jako z figurek, už hodně dlouho žádný nevyšly. Jsme tedy u konce tohodle Potter News. Já doufám, že se vám zase řekla něco nového ze světa Harryho Pottera. Určitě můžete doplnit i další věci, které jsem tady neřekla, můžete mi to napsat dolů do komentářů. Nebo mi tam napsat, co vás nejvíc tohodle videa zaujalo a já se na vás budu těšit u dalšího videa.